procvičíš si čtení dvojslabičných slov s otevřenými slabikami, které mají na počátku dvě souhlásky. Stolek. Stojan. Stopař. Spánek. Slávek. Svátek, svícen, skákej, sčítej, slepíš, špaček, čmelák, vláček, mlýnek, zvonek, krámek, hříbek, globus, brouček, mráček, hřídel, tlukot, vrazil, skákal, mluvil. Celé video si nyní přehrej znovu, stlum si zvuk a přečti všechna slova.